Dobrý den, milí diváci. Jsem rád, že jste s námi. Začíná deník z jihovýchodní Moravy. V Hodoníně se sešel prezident České republiky Miloš Zeman se svým slovenským protějškem Andrejem Kiskou. Zahájili zde jízdu historickým vlakem, která připomněla sté výročí vzniku společného státu. Prezidenti České a Slovenské republiky Miloš Zeman a Andrej Kiska přiletěli do Hodonína v neděli 29. července kolem poledne. O chvíli později dorazili k památníku prvního československého prezidenta a rodáka z tohoto města Tomáše Garrigua Masaryka, kde je přivítal starosta Hodonína Milan Lůčka a oba státníci pak položili k soše květiny. Je to akce, kterou naplánoval Pražský hrad s bratislavskou prezidentskou kanceláří u příležitosti z tého výročí československé státnosti a právě tady v Hodoníně bude začínat jedna významná společná jízda dvou prezidentů. V nedaleké železniční stanici už byla připravená vlaková souprava, která měla prezidenty odvést do Topolčianek. Tato obec z jižního Slovenska byla letním sídlem Tomáše Garrigua Masaryka od roku 1923 a další prezidenti do ní jezdili až do roku 1951. Kiska se Zemanem se do Topolčianek vydali přesně 95 let poté, co tam poprvé dorazil Masaryk. Vlak je zvláštní i tím, že bude mít v sobě zařazen vagón, salonní vagón prezidenta Masaryka, který dostal k 80. narozeninám v roce 1930 a právě v tomto vagónu oba prezidenti do Topolčanek pojedou. Letos se konají velké oslavy z tého výročí vzniku společného československého státu. Jejich součástí byl právě i historický vlak, který během roku objel a ještě objede řadu českých i slovenských měst. Jihomoravští hasiči výjíždějí v létě k většímu počtu požárů zemědělských plodin a techniky než v předchozích letech. Už nyní je počet výjezdů k těmto událostem dvakrát větší než v minulém roce. Letošní léto je slunečné a teploty na teploměru stoupají hodně vysoko. Zemědělské plodiny díky tomu dozrávají dříve než v minulých letech. S tím souvisí i dřívější pohyb zemědělských strojů po polích, loukách a pastvinách. Nejen dřívější začátek žňových prací může za to, že požáru je v zemědělské oblasti více než obvykle. Ve většině případů k ohni vedl neutěšený stav zemědělské techniky. Je potřeba, aby zemědělci měli tu techniku správně ošetřenou ještě než vyjede na pole. To znamená veškeré plochy, kde může docházet ke tření a k jiskření a k přehřívání, tak musí být dobře namazány, stejně tak zkontrolována elektroizolace. Měly by být vybaveny hasicím přístrojem, doporučujeme, i když je třeba na poli fekální vůz z vodu, aby mohl zahájit to hašení ještě do našeho příjezdu. V Jihomoravském kraji i přes velmi suché počasí hejtman nebyl nucen rozhodnout o zákazu rozdělávání ohně ve volné přírodě. I tak ale platí neustále určitá pravidla, obzvlášť okolí lesů. Stále platí, a je to dáno zákonem, že v lese se nesmí rozdělávat oheň, ten se může rozdělávat minimálně 50 metrů od hranice lesa, a to je potřeba v tomto suchém počasí respektovat. Nejen oheň ale zaměstnává hasiče. Jejich výjezdy k dopravním nehodám už dlouhodobě překračují počty požárů. Statisticky nemáme úplně podchycenou strukturu těch dopravních nehod, protože to patří do kompetence policie České republiky. Faktem je, že v době dovolených zasahujeme poměrně často na těch hlavních tazích, ať už jsou to silnice první třídy nebo dálnice. Slunečné počasí, dobrá nálada a všude kolem propojení českého a slovenského jazyka. Tak to vypadalo v neděli odpoledne na vrcholu Bílých Karpat, kde se opět uskutečnilo tradiční setkání národů rozdělených v roce 1993. Po 26. se sešly tisíce lidí na Velké Javořině, aby utužili přátelství mezi Čechy a Slováky. Setkání každoročně připomíná společnou minulost obou národů, kterou dokládá i Javořinský památník česko-moravsko-slovenské vzájemnosti z roku 1990, vytvořený sochařem Otmarem Olivou. Letos neslo punc nostalgie a výjimečnosti, protože si připomínáme letos 100 let od založení společné republiky. My jsme byli větším, o jednu třetinu větším státem a teď musíme dělat všechno pro to, aby to naše propojení opravdu bylo takové, že si ty hranice nebudeme ani uvědomovat. A já myslím, že se to částečně děje. A já si myslím, že to rozdělení nám vůbec neuškodilo. Čechom ani Slovákom a myslím, že ty vzťahy se právě že možno ještě zlepšily. Já chcem zaželať tomu společnému spolužitiu
Čechov a Slovákov dalších minimálně 100 rokov, jak se to dá povedat. Návštěvníci se mohli v neděli dopoledne potkat na vrcholu Bílých Karpat s mnoha vzácnými hosty. Kromě hejtmanů několika českých a slovenských krajů dorazil na akci i bývalý slovenský prezident, který naše východní sousedy vedl v letech 2004 až 2014. Moderátorka tu povedala, že je rada, že sa nezmenili dobré vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. Ja hovorím, zmenili. Sú lepšie. Ešte nikdy nedokázali komunikovať politici tak spolu a navzájom si pomáhať aj v zahraničnej politike ako v súčasnosti. A čo mňa najviac teší, že majú k sebe bližšie obyčajní ľudia, občania, že se respektují a navzájem si fandíme. Slavnosti bratrství Čechů a Slováků však nebyly jen o politicích. Tisíce lidí sem přivedl také program. Příchozí se mohli zaposlouchat například do vystoupení dechové hudby Dolněmčanka, vidět tanec veselského spolku Radošov nebo Bartošův soubor ze Zlína. Nechybělo ale také několik souborů ze slovenské strany. Myšlenka společného setkávání Čechů a Slováků vznikla v roce 1992. Tehdy to byl symbol nesouhlasu s rozdělením republiky a také vyjádření vzájemné sounáležitosti. Dnes se setkání nesou v přátelském duchu, kdy se scházejí staří známí z obou stran hranice. Kromě letní slavnosti bratrství, které v sobotu předcházelo i setkání cykloturistů z obou zemí, se na Velké Javořině každoročně koná i československá silvestrovská oslava. Začal 44. ročník letní filmové školy v samém srdci Slovácka. Slavnostní zahájení hostilo kino Hvězda v Uherském Hradišti. Desítky lidí, včetně významných hostů, se v sobotu večer sešli v uherskohradišťském kině Hvězda, aby oficiálně zahájili další ročník letní filmové školy. Ta sebou tentokrát nese na 200 snímků. Myslím si, že organizátoři jsou připraveni, jak jsem s nimi měl možnost mluvit. Ten ročník může být samozřejmě zase skvělý. Je opravdu léto, slunce praží a vedro střídá občasná přehánka, takže já věřím, že návštěvníci se tady budou cítit skutečně dobře a tak nějak letně. Tento rok se rozhodli pořadatelé soustředit na českou a slovenskou kinematografii. Významné místo v programu má ale například i severský klasik Ingmar Bergman, který by letos oslavil 100 let od svého narození. Stejně jako minulý rok má Hradiště v souvislosti s filmem navštívit okolo 6 tisíc lidí. Právě před chvílí při slavnostním zahájení vlastně jsem takhle vyzvala vlastně všechny naše návštěvníky, aby nejenom těchto filmů, ale vůbec všech filmů vlastně využili k tomu, aby si sami sobě vlastně pokládali otázku jednak, kdo vlastně jsou a kdo vlastně jsou právě v pozici naší republiky, jakou vlastně, jaká je jejich úloha, protože myslím, že je přesně taková doba, aby jsme si vlastně ujasnili, kdo jsme a co vlastně chceme. A to právě pomocí filmů si budeme během letní filmové školy nejenom v těchto dvou sekcích, ale i v dalších nějakým způsobem snažit hledat. Na 9denní filmový maraton, doplněný bohatým doprovodným programem, je od loňského roku možné si koupit také akreditaci na libovolný počet dní. K dostání jsou i balíčky vstupenek po 6 a 12 kusech. Filmy se letos promítají v 6 sálech a 2 letních kinech. Doprovodný program se bude odehrávat na desítkách dalších míst ve městě. Mezi hosty budou britský scénárista, dramatik a režisér Mike Lee, iránský filmový režisér a herec Bahman Gobadi nebo čeští herci Iva Janžurová a Josef Sommer. Pokud slyším od lidí, že Hradiště žije, tak letní filmová škola je toho nedílnou součástí a proto jsme taky v letošním roce podepsali novou smlouvu o spolupráci s letní filmovou školou, která je 10letá. Pro diváky filmovky je tradičně připravený i doprovodný program v podobě koncertů, divadelních představení, besed, autorských čtení nebo akcí pro děti. Výstava Friedrich Wilhelm Murnau, soukromé fotografie, je od čtvrtečního odpoledne k vidění v galerii Slováckého muzea v Uherském Hradišti. Představuje desítky snímků, jejíž autorem je sám slavný německý režisér éry němého filmu.
Murnau byl jedním z nejvýznamnějších představitelů německého expresionismu. Mezi jeho nejznámější filmy patří Upír Nosferatu, Faust nebo Východ slunce. Jak bohatý vedl život, ukazuje výstava, která je součástí doprovodného programu letní filmové školy. Jelikož byl režisér opatrný a své soukromí si pečlivě hájil, výstava jeho osobních fotek je zcela unikátní. Je to režisér především němé éry německého filmu, později jeden z mála vlastně evropských režisérů, kteří uspěli i v Hollywoodu. Prostřednictvím desítek fotografií se odkrývá i méně známá stránka režisérovy osobnosti, jeho homosexualita. Hlavní roli proto na snímcích hrají mladí muži, kteří se někdy ukazují až v antických pózách. Můžeme říci, že výstava má takový tři nosné části. Jedna je ještě jeho fotografie z 20. let, v době, kdy pobýval v Německu, takže fotografie z Berlína, z jeho okolí, kde fotí většinou teda své přátele. Návštěvníci mají možnost na výstavě vidět také Murnauovy snímky z cest do USA nebo na Tahiti, kde natáčel svůj poslední film Tabu. Fotografie ilustrují i jeho vizuální uvažování. Hra světla a stínů, hloubka ostrosti a dynamika je cítit i v jeho filmech. 8 z nich mají možnost vidět i návštěvníci filmovky. Nakonec Murnau je to 130 let od jeho narození, takže z tohoto důvodu tam určitě bude zařazena sekce Murnauových filmů, ale které konkrétně, je to sice už na webu, tak to vám teďka jako nebudu prozrazovat, taky nakonec ať zůstane něco i tajemstvím pro návštěvníky letní filmové školy. Kolekce vystavovaných fotografií pochází z Murnauovy pozůstalosti, kterou uspořádala německá kinematéka. V uplynulých letech byla k vidění v Berlíně i na několika dalších místech Německa. V galerii Slováckého muzea bude k vidění až do 9. září. 18. ročník festivalu židovské kultury v Holešově nabídl minikurs hebrejštiny s Achabem Heidlerem. Návštěvníci se sice hebrejsky nenaučili, ale samotné setkání bylo nezapomenutelným zážitkem. Týdenní festival židovské kultury v Holešově letos oslavil již 18. ročník. Kromě z tého výročí založení republiky připomínal také 70 let od založení Izraele. Součástí byly odborné přednášky, divadelní představení, koncerty nebo kurzy. Jeden z nich byl věnovaný právě hebrejštině pod taktovkou Achaba Heidlera. Hebrejština je Ježíšův jazyk a všechno to, co on říká, tak vlastně říká na základě ty hebrejštiny. Například, jo? Je podobenství, snáze projde velbloutuchem jehly, jo, než boháč do království. A my to čteme a říkáme si, jo, to je hezký obraz, ale on to myslí židovsky, klidně mohl napsat, snáze vyleze želva spod těsný skříně. A ten obraz by fungoval taky než bohatec. Jedná se však o podobenství, kdy velbloud je člověk a ouško jehly svatost. Cílem kurzu bylo objasnit návštěvníkům, proč by hebrejštinu měli znát nejen židé. Jde především o návrat ke kořenům a Bibli. Místo učebnice používal Achab Heidler nápisy na zdech v Šachově synagoze, která v minulosti unikla před zničením. To bylo v tu dobu už byt a dílna truhlářská, takže tato synagoga byla osvěcena a sloužila už jako soukromý subjekt. Díky tomu se zachránila a velká nová synagogu to Němci zničili. Festival probíhal hned na několika místech v Holešově, na zámku v Kyně nebo na židovském hřbitově. Díky pestrému programu ožilo město mnoha turisty. Jezdí k nám opravdu návštěvníci z celé České republiky a myslím si, že to je dobře, že už to má takovéto svoje místo vůbec mezi festivaly, zvlášť takovými jako speciálními. Za tak krátkou dobu se sice účastníci kurzu hebrejsky nenaučili, za to se ale dověděli mnoho zajímavostí z historie a skryté významy hebrejských symbolů. Dům dětí a mládeže Kyjov připravil na minulý týden příměstský tábor pro zájemce o tanec a hudbu. Dostalo se na něj 20 dětí, které si na poslední den tábora připravili závěrečné vystoupení pro rodiče. I když v areálu Kyjovského domu dětí a mládeže začaly stavební práce, nezastavilo to chod letních táborů. Minulý měsíc se tu ozývaly hudební nástroje a taneční kroky. Probíhá tábor hudební a taneční zároveň. Děti se pod vedením zkušených lektorů učí základy latinskoamerických tanců, hru na kytaru, na flétničku a na klávesy. Mezi 20 účastníky příměstského tábora převažovala děvčata, a to především v taneční skupině. Některé děti, které se sem přihlásily, chodí do hudebních kroužků Kyjovského domu dětí a mládeže, jiné jsou ale úplní začátečníci, a to dokonce ještě v předškolním věku.
Tyto tábory mají velký ohlas a hlásí se nám opravdu mnoho dětí a bývají první obsazené. My naučíme děti hudební základy, ať už se jedná o teorii, hudební abecedu, snažíme se seznámit s notami, ale je těžké za těch 5 dní je naučit pořádně hrát podle not, takže často používáme různé pomůcky. A pak je učíme základy na všechny ty hudební nástroje, jako je flétnička, kytara nebo klávesy, a potom podle zkušeností nebo šikovnosti dětí je rozvíjíme dál a dáváme těžší a těžší písničky. V našem oboru jsou to především latinskoamerické tance, ale máme tady různé vlastně kombinace i s moderními prvky, baletem a podobně, takže je to taková taneční všeochuť. Děti se za ten týden mají naučit jednu společnou choreografii s tím, že mezi výukou tance jsou i nějaké taneční hry, aby děti si měli čas odechnout a pobavit se. Dům dětí a mládeže Kyjov připravil pro letošní prázdniny 7 příměstských táborů. O všechny byl velký zájem, ale mezi nejoblíbenější rozhodně patřily tábory na inline bruslích. Jejichž 2 turnusy na konci července a začátku srpna ukončí prázdninový provoz na domečku. Dnes to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.